Me voy a matar. Me voy a matar. Dime, oui. Oui. Me voy a matar. On se nepose... Jak ty posero se vlezeš? Já jsem si, že to je děda, to má zahradku. Nějaká. Skoro děda. Babča. Děda jel na opačnou stranu, ne? No právě, to tak trošku jako... Tu zahradku tak nějak divně. Co tu píčuješ ty? Jeď? No Já jdu na oběd a pak se budu pěkně vysrat. If you like to gamble, I tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me. The pleasure is to play. Make no difference what you say. Komenty. Vlastně ne, tak oni mají čáru. No, nejede teda. Děkovat, čo neumíš. Krytostí. Kdybych měla polo, tak nemáš šanci. Bože můj, tak ty si jiný plteček. Dobrý si. Řezu piču. Dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me. Seven or 11, snake eyes watching. Double up or quit, double snake or split, the ace of spades, the ace of spades. And don't forget the joker. Pushing up the ante, I know you got to see me. Read them and weep, the dead man's hand again. I see it in your eyes, take one look and die. The only thing you see, you know it's gonna be the ace of spades, the ace of spades. Pojede 30. Je tu 50. Taky mám blikačku. Blbečku. Blinker hoď, ne? Vypadá žecko. Jo, je tam nějaká